Prah, čus. Já jsem u další videa, konkrétně Zašíka, jo. To je snad moje první video, který mám z prázdnin. A to je konec, jo. Každopádně, jdeme se vrhnout, chci to mít kratší, jo. Všimli jste si, že mám tady už jenom takhle dvě postavy. Za tyhle ty už nějak nehraju, ty se mi už nějak dali pryč, nějak se tam zase dali zpátky. Každopádně, jdeme to nakliknout, to je ta moje 20ková postava. A když tak, tady pak jsem já. Já jsem přihlášený, ukaž mi to. Ukaž ho, no jo. Šikula, to je můj Fabi. Výborně. Já tak skapu, že jo, ne? Jo. Oh shit, ne ne, ha, kámo, to jsou výhyby. A tohle to už nemá cenu. Já se to možná ještě stlumím. A, to už asi na maximum. Tak já si tady ještě možná tady přes tuhle tu aplikačku. Stlumím šikar, takhle na 50. Výborně. Tak, dáme si hlídku. Ještě jsem teda šikar dneska nenaklikal. Uvidíme, co tady máme. A tu helmu tam mám, protože nemám drahokam na sílu. Už jsem chtěl říct štěstí, nevím proč. O, nazdar. Toto je strašně libový update, ten se mi líbí, že prostě takhle máte 10 těch teplých arabských lamp. Vzhledem k tomu, že to je moje video, tak to tady trošku proklikáme. Na to. Zas takový houbař nejsem. Každopádně nehoubařím, jedu 100% naturál. Jo. Podívám se, co tady máme za tajnou misi. 10 úkolů. Když to se furt resetuje, ty úkoly má dělat. Jo. A bovůba se roztočíme. A jestli se ptáte, kde jsem byl celý ty prázdniny, tak jsem byl strašně línej. Vidíte, tady mám dobrou helmu, jo, ale jsem hovat. Už tady mám. Nevím, zeptejte se mě, nechte mě bejt, prosím. Prostě se mi to nějak, nevím, nechtěl jsem mi natáčet, byl jsem línej, jo, pak nesmím brečet, že nesmím. Nebo prostě nesmím brečet, že prostě nemám views, no. Každopádně víno z naší zahrady, to budu žrát prostě, nejdál. Tak, myslím, že v minulém videu jsem měl 268 level. Uvidíme. Ukaž se nám. Šoure. Na tohle se podívám. Ale... Yes! Nice! Výborně. Mě nezajímá. Tady si odklikáme toto. A jo, tohle to bude takové trošku speciálnější video, protože, aha, tak ještě ne, ještě to nebude ten moment, ještě to nebude. Pupru pup. Mám konečně 300 úroveň. Pup, pup, pup. To je nejdál, kamarádi. Na tohle jsem se připravoval strašně dlouho a mohl bych to nějak poslavit, jenže jsem strašně línej něco dělat. Jestli chcete být jako já, to nedělejte, protože budete strašně líní. Každopádně v minulém videu jsem zapomněl roztočit, nebo prostě spláchnout hajzel, že jo? Ne, kámo. Prosím, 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 ty zmrde. Prosím, prosím, ne. Yes. Kámo, jej, yeah, boj. To je... Já jsem hovat. Já jsem si mohl tady vylepšit. Kamarády, co? Nečekal jsem, že nám podlaží hned jakože u videa, který budu natáčet. A každopádně štěstí mi úplně k... ničemu. Jo, jo, to jsem si roztočil. Jestli se ptáte, proč to je tak nezáživný, protože jsem dlouho nenatáčel a nevím, co bych mohl povídat.
Inteligence 568 na tom, tohleto. Ze záchoda, který jsem nerozkrkl v tom minulém shakeovém videu, tak mi spadl, co mi spadlo, myslím tohle to mi spadlo. Jo. Yes, špičko ledovce, to se mi líbí. Já už nevím, co bych odklíkal, kámo. Jo. Strašně jsem pokročil tady v tomhletom. Druhé já. Pokročil jsem strašně v temném světě, nebo jak se to jmenuje. Já. Dobře jsem pokročil. Hodně dobře jsem pokročil. A to šoura ještě nebudu mít. Každopádně už se probojovávám nahoru. Fakt vylepšuju správce. Nevylepšuju nic jiného, jenom správce. Dobře, správce je live, brácho. Mám ho tady zase? Ne. Jakože proti těm mágům je to, mám strašnou výhodu. Akorát se bojím strašně těch lučištníků. Jo, tady mám všechno vytuněný. Teďka jsem si vytunil fortress, nebo prostě opevnění na 16. A teďka dávám kovárnu, abych měl 16 a pak bych mohl dělat tyhle ty low levely. Za prvý bych mohl upgradenout tu akademii, bych mohl. Kamenolom, tohleto, dřevorubskou chýšu. Ubikaci, která mě ubikat momentálně chýšu. A vlastně mohl bych. Tak, drahokámek. Tak, teďka si rozklikáme tady opevnění. Ojojoj, se mi líbí. Mohu taky hrát to víno, co? Taky vás nehorázně srali ty vedra, kámo. Já jsem normálně chcípali v trenkách, když jsem byl venku. Jak bylo hrozně. A teďka, asi před dvěma dníma, to jsem normálně vylezl v poledne ven a normálně, já nechci říkat, jako, že mi mamli umrl zpytlík, jo, ale ten vítr studený, cože? Kámo, já jsem myslel, ty vole, že na stydnu, kámo. Každopádně teďka tyhle ty rána jsou strašně studený, normálně. Vždycky, když jsem chodil do práce, prostě na brigádu, tak mi vždycky stačil mikča a bylo mi hej. Jenže teďka jsem vylezl ráno a byla mi zima, cože? To je hrozný, ono se strašně pochlazuje už. Přichází škola a proto už je to temný prostě. Nějaká temná síla tady. Jo, staj, mám tohodle debílka, protože šetřím na křídle nějaká, který mi za chvilku vyprší. Vyprchá teda. A teďka jsem hlavně jel a co to bylo teďka za event? Goldy. Měl jsem 300 milionů goldů, tak jsem to naspal do síly. Já takhle jsem prostě klikal strašně jak kretén. A jakože hej. Každopádně, jaký máte vy pocity z prázdnin? Já jakože jsem byl furt doma. Byl jsem strašně líný něco natočit. A vydělával jsem na brigádě. Takže se těšte na nějaký unboxing, který bude teďka někdy v září. Každopádně já se s vámi rozloučím, tohle to mělo být takový kratší video o tom, jak prostě naklikám tady přístou úroveň, cože. Já jsem, bych si mohl zmínit, jaký mám tady úrovně, správce 13, všechno na 13 mám, kromě mu čírny a těchto těch věcí. Jo, gladiátora musím vylepšovat, ten, abych měl kryt, je dobrý. Tak. Já si myslím, že to je z tohohle videa všechno a asi, jo, tady vidíte ještě, že mám v popisku všechno, že to je neaktivní ty moje postavy. Jo, takže snad se vám to nějak videíko líbilo, snad jsem vás překvapil, že jsem ještě nechcíp a u další videíka čus, uhu, a počkejte, něco pro snoumena.